Vzali jsme nejznámějších 25 influencerských songů CZSK scény a dáme do tier listu od nejlepšího po nejhorší. Pokud samozřejmě na této video se vám bude líbit, tak zanechte odběry, lajky a komenty, kupte náš nový merch. Za 6000 lajků uděláme vlastní songu. Chleba. To budem celou dobu poslouchat, ne, Jakube? Já jsem taky prostě asi každý Odpad, kam to chceš kurva jiného dát, když potkáš hovno na ulici, tak si ho přece nevezmeš domů a nebudeš ho ňuňat. Je to odpad, odpadu král, vole. I free scoot je na Cčku. Může obecenstvo protestovat? Obecenstvo bude držet hubu. I play Pokémon Go every day. Play Pokémon Go. Kámo, ty pak hejtí do toho. Já taky, ty taky? Máš takže hejtíš. Jako není to nejhorší, dal bych to třeba do... Ale je to taky, kolik to má zlimití? 100 milionů. 100 milionů, tak to je Ačko, kámo. To tam dej. Já to je Esko, tím, že to má zahraniční dosah, tak... To je jedno, co to má vyslat. Myslíš si, že je to tak jakoby... Já bych to dala do Ačka taky. OK, Ačko. 10.4.98. Narodil se kluk a byl to asi osud. Divím se z něho, ještě zbylo. S-tier. Ne, rozhodně ne. Kámo, jestli tohle bude S-tier. Kámo, to není jakoby prostě jakoby místo pro legendy. No, jako není to odpad, je to tak Cčko. Já bych dala taky Cčko, jakože rozhodně jako líp bych to nedala. Počkej, já chci dát Sko, vy Cčko. To je to Esko. Tak je to Sko. Hele, jako nechci to říkat, ale... Ne, Cčko je dobrý, ne, Cčko je dobrý, když je něco tam ještě je, tak Cčko je dobrý. Je to dobrý. 69, to je 69, takže to jde do Ačka rovnou. 69 je Ačko, jo? 69 je vždycky Ačko. Jestli hodnotíme 69, tak to tam dej. Ačko a Planeta Zombie je Esko, to nemusíš. Raz, dva, tři. Každou noc to chci. A jedeš. Hej, já už vím, že se ti ten klip líbí, protože vidíš jakože půlku nahýho zadku, ale jako rytmus melodie to vůbec nemá. Je to totální odpad. No tak jasně, že to nemá rytmus, když tam není rytmus. Asi odpad bych to nazval. Cčko, aspoň Cčko dejte. Ne, to já Dejte aspoň Cčko. Sorry. Já bych to dal třeba do Bčka upřímně. To je špatně udělaný bizar prostě, jakoby. No. Je to hezký, je to chytlavý, mělo to dobrý zhlídnutí. Jako bylo to asi lepší jak chleba. A je tam zadek, a pes tam je. Bylo to lepší. A Rady jako čert, kdy uvidíš Radyho jako čerta? Kvůli pejskovi do Cčka, true. To poznáte jeho typický... jeho pohyb. No, Jakože bylo to v Cčku. Zadky vypadly na Bčko a Lukáš na Ačko. Jo, je tam Lukáš, takže Ačko. Chci tušku, papír, dobrý beat, sluchátka mám na uších, připravenej na věci, co ostatní položí. Tak goated. Kolik to má zhlídnutí? Já si myslím, že už více než ještě tohle je jasný S-tier. True. Počkej, proč jsme to dali do S-tieru, ty vole, jako automaticky? To je demokracie. Ne, to není demokracie. No, sorry, my jsme 2001. Je to goated, prostě kulturní impact. To já bych to dal do Ačka, jako fakt bych to dal do Ačka, S-tier. Ne, tohle je S-tier. To změnilo životy. Dobře, tak S-tier, no, dobře, tak jak, já bych to dal do Ačka teda, dobře. Příště uděláme jakoby 2 tabulky, moje a vaše. Všechno je alright, moje city, můj side. Všechno je alright. Odpad. Dej to, no. A na ten konec to dej, vůbec mi to nevadí. Kdyby byl skibidi, co je kajsenat, tak bych chtěl vydat hodně joba. Skibidi, dibidi, a je tam traktor, brácho. Tyve, to má skoro 1 milion. Tak to je cringe. Já bych to dal do Bčka. Já taky. Je to fajn. True. Chytnul jakoby ten vibe tady toho cringe. Super, je tam traktor. Sere mě, že mý jméno je spojovaný s tebou a taky všichni lidi, co o našem vztahu melou. Tam takhle hejtit své bývalý, ten No, a ještě udělat song ohledně toho. To je odpad, takzvaný. Já ji poslouchám ještě, co? Ty to posloucháš teď. Odpad, Hele, všichni, kdo ji poslouchají. Udělala distrack na svýho ex, takže jde do odpadu. A já bych to udělala tak. Based do odpadu. Cože? Baby, ty seš háfo, baby, chci tě háfo, baby, ty seš háfo, baby, tak pojď na to. Mega dobrý. Mega popíči. Jako, je to chytlavý, jakože... S-tier bych rozhodně nedala. No to by taky nedám, ty vole. Ale že, když je tam jakože- mačeta, co by tam taky to dělalo? Bčko.
Jo, tam vedle traktoru, tady je tam nějaký zvíře? Voda vlastně. No, tak to tam nech. My jsme lepší jako ty. Neznáš to, jako nikdo. Já to znám, ale... To byla taková éra, kdy to trochu letělo, kámo, ale není tak. Ne, kámo, to bylo úžasný. Jakože já to mám ráda, ale... Jako borci prostě. Esko to není. Jako přehlasují mě. Ačko taky ne. Já si myslím, do Bčka. že takové, tak mezi Ačkem, Bčkem bych to dala. A klidně jakoby lepší Bčko bych to dala. Lepší Bčko. Despacito, co to sakra zpívá, je výše burrito. To je mega dobrý. Ačko, jako nemůže to jít, i když ten mačet tam taky nemá bejt, tak bych to dal na Ačko. Tak jakože za mě maximálně Dostali jste si mačetu do SK, takže půjde kovy, jde do Ačka automaticky. Co ti tady ta písnička, jako když to porovnáš s těma ostatníma, proč je tady ta písnička lepší než to Skibidi posraný? Takže mi to dělá víc dobře? Co jako Skibidi teď nedělá dobře? Ne, tam byl traktor. A ten Ne? Ne. Tam jakoby to je Bčku díky tomu, že tam byl traktor. Kdyby tam nebyl traktor, tak je to Cčko. Já nekomentuju. Děkuju, Ačko. Ty kostek nejsi nikdy zcela sám, každý kousek země je ti dobře znám. 12 let a 2 miliony, ale to má jenom, takže je to odpad. Na tu dobu, chápeš? Ale na tu dobu. Takže Pokémon Go, kámo, je prostě to bouchlo i do zahraničí, tohle je české. Dobře, Cčko teda, Cčko. Cčko? Ano, odpadl trošku nahoru do Cčka. Ale to je legendární. To je nejhorší porota, kterou jsem kdy viděl. Kámo, ty dal Despacito na Ačko. Despacito. Kam bys to dal? Kam bys to dal? Tohle, Ačka minimálně, vole. Nevyjadřuj se, měl svoji možnost. Ačko, Cčko, Bčko, do Bčka. Do Bčka to musí. Do Bčka. Ano. No, nesouhlasím, ale dej to tam. A před, ano, před. Jo. Dej to před Hafo. Úplně Nezajímá mě nějaká čupka s ouškama, jdeme dál. Kámo. To bylo kdo? Prostě ty vole. Když řeknu výpečky, vy na to se zelím, výpečky, se zelím. Vypadám jak vypadám a už se asi nezměním. Výpečky se zelím. Estýr. Je halus, ale že jsme kurva dali mačetu, vole, k výpečkům, vole, to jste se posrali, ne? Je to jako fakt píčovina, dejte toho kreténa na to Ačko. Ne, nesouhlasím s tebou, sorry, kámo. Mačeta má být prostě na Ačku. Mačeta je lepší jak Fetty Pillow. To si posral, ne? Ne. Kámo, halus, no. Tak jo, dobrý, v pohodě. Bylo to nevinný, šel jsem spát, ale zdály se mi bludy. Dobrý, no, taková pohodová letní songa. A jako chillec. Tak to Ačko. Ale zas tak legendary to není, jakoby. Že to není Kubík, ty vole. To si zase proti Denisu Kubíkovi. Ne, to je Earth. Ačko bych dal. My hodnotíme jakoby kvality tady, nebo to, jak je to legendary? Je to dobrý. Dobře. Prostě výpečky to nejsou. No, jakoby výpečky jsou nejlepší. Legendary to není, je to good. Bčko to není, je to Ačko. Estýr. Ale jakoby sorry, ale ten první, já to fakt tam dáme do hajzlu. Ten první tam vůbec nemá být. Produkce nemáte prosím izolepu, já bych mu zalepila už pusu, protože už mě to nebaví. No to bylo dobrý, ty vole. Úplně nádherně jsi to nalepila. Ty brďo, nemůžu mluvit. Co budeme dělat, čete? Extrémní tresty s Týnou. Furt mi to nic nedělá. Vzpomínáš pár let zpět, kdy slyšel svět můj první set, na hlavě headset za 500. Já nemůžu mluvit. Očividně. Jako není to S určitě. Jo, jako za mě taky. Tak Bčko bych dal. No, že to ti? Kam to je S-ko, vole, to dej před Vánoční. Možná Ačko. To dej před Ale určitě Despacito nemůže být v Ačku potom, tak. Jau, ty vole, to je, co to je za kurvu? Au, to bolí jak svině. Jo, hrozně. Au. Dík, aspoň můžu mluvit, ale už. Tohle je S-tier a dej to před Vánoční. Souhlasím. A jestli to bude na Ačku nebo Babečku, tak je to ty vole hrozně podplacený tady ta soutěž. Zahodíme ega z leka, stavím raketu, naposledy zamávám směr na zombie planetu. Já jsem víc viděla projektu tady tohodle, než tohle do SK a vedle toho druhého od Fettyho. Fetty je S-tier jako Bobo. Jo. Takže... Je to jako vy máte to. Výpečky jsou první, 100%. Jedno slovo, ty debile, a normálně ti dojdu zbít. Nech to tam. Slunce už vychází a já rubu furt dál. Přežil jsem noc, napříčem příšerám. Já bych tohle dal taky do S-tieru hned za Fettyho.
Dělej, co chceš. Je to fakt jedno, kámo. Já už chci pryč, ty vole, fakt. S-tier za Fettyho. Ne, já bych to dala Ačko. Tak Ačko, dobře, tak Ačko, no. Ale já ty vole, ale tak, vole, vy jste tam nechali vánoční chápu, tam je terka. Ale jako dobrý, ale jako chceš zase zalepit tu pusu, nebo? Pokračujeme, děkuji. Stal se ze mě závislá. Jako v té době to bylo good, ale prostě zemřelo to tam, kámo, za mě je to Cčko. Já bych to taky dala do Cčka, že odpad... Do odpadu, úplně dolů. Tak dej první odpad, no. A vedle Despacita. Já jsem Mína, malá blondýna, hlavu ti za... To znáš určitě. Když Bčko, tak na začátek Bčka. Jo, začátek Bčka. Začátek Bčka a jakoby OK. To v tvoj hlave myslí, len pozitivně, nebuď kyslý. To je jeho speciál za 1 000 000 odběratelů. Dost dobrý, dost dobrý. Jako, Tohle není S-tier teda. ne, rozhodně dala bych to buď jako Cčko, Bčko bych dal, no. Bčko. Ale dala bych to jakoby před tu kafu. Ale počkej, musíme to dát i přes té, protože tam měl Rolls Royce, on tam měl jenom traktor. Dává smysl. Lepší auta, lepší pozice. Já mám styl, já mám cash, nosím Louis. To songa je dobrá. Jakože je to chytlavý, ale já prostě jakoby toho člověka nemůžu absolutně vidět. Ani cítit, ani nic, jakoby to jako psychicky nedávám. Házel petardy do autobusu. A dával bagel na koleje. A si to cítil, že tak má být. Nechtěl jsem se zpět už nikdy vracet, ale teď půjdeme společně zpět v čase. Jakože je to dobrý, je to dobrý, ale to dneska takový bych to real, ještě nedala. real. Já bych to dala do Ačka, silný Ačko bych to dala. Tohle byl náš tier list youtuberských songů, pokud s tím souhlasíte nebo nesouhlasíte, dejte nám vědět rozhodně do komentářů a pokud si ho chcete vyzkoušet sami, v popisu najdete link, takže nám klidně pošlete screenshot, jak byste to vybrali vy. Rozhodně dávejte lajky, odběry, sdílejte s kamarády a vidíme se u dalšího videa, kde se oblečte do našeho merče!